kdy ty se nám probudíš. Jestli vůbec. Pane doktore, jak to vypadá? Paní Posiřová, jako bohužel žádný změny. Žádný, jako snažíme se, děláme, co můžeme, ale není to v našich silách. Je mi to líto. Ahoj, babi. Ahoj, Renatko. Tak co máma? Něco novýho? Babi, nic novýho. Vůbec nic. A do toho ještě já teď musím zítra na tu pohřební službu. Nechat to právě ten hrab, co ho skopali ty vandalové. Teď jsem to ještě musela nahlásit na policii, že jo? No, ještě je toho na mě prostě moc. Já vím. Je toho teďka na tebe prostě moc. Ale ty to zvládneš. A kdybys chtěla s něčím pomoct, já ti klidně pomůžu, jo?